Jirko, dneska jsme teda dlouho čekali na gól, golman Daneček chytal skvěle. Byl to zlom ta pětiminutová přestávka dnešního zápasu? Tak my jsme hlavně nastoupili výborně v té první třetině, tam jsme měli několik šancí a tam nám to už mohlo asi třikrát, čtyřikrát spadnout, bohužel. A ty přesilovky i v té první třetině, tam jsme to prostě stříleli a škoda, že se tam něco neodrazilo, no a v té druhé nám opravdu pomohla ta pětiminutovka. Já si myslím, že tak nějak jsme celý ten zápas řídili my, akorát jsme měli trošku možná výpadek ve druhé třetině, jinak jsme to překlápili na naší stranu, tu hru. Ty jsi sám měl hodně šancí a neměl jsi úplně čas se sehrát s nima na přesilovku, nebyl to problém třeba? Tak nebyl, tak jsou to zkušení hráči, že? Vampy a Brandon, takže včera jsme to trénovali docela dlouho i předevčírem, takže já si myslím, že ještě si to sedá a musíme pořád pilovat, aby to bylo lepší a lepší. Hned na úvod si dal gól, tak můžeš popsat trochu tu situaci? Tam parádně Adam Kubík to vytahoval zpoza brány, já jsem si akorát sjel mezi kruhy do středu a parádně mě tam našel a já už jsem zavřel oči, vystřelil jsem a padlo to tam. Dlouho se vlastně řešilo, jestli tady budeš, nebudeš, kdy teda ses dozvěděl to rezime a jak jsi teda spokojený s tím, že nakonec to dopadlo tak, jak to dopadlo? No, dozvěděl jsem se to asi nějak před týdnem, to bylo, já jsem rád, protože Boleslavi bych nedostával takového prostoru na ledě a tady ho dostanu, takže já jsem šťastný za to, že můžu hrát. Jaký byly zápasy, když jsi nastupoval za Jihlavu nebo prostě proti Kladnu, jaký to byl pro tebe soupeř, jak na to vzpomínáš z té opačné strany? Tak pamatuju si, jak jsme hráli playoff nebo baráž jsme hráli spolu, já už ani nevím. Vždycky to bylo, že jo, vyhrocený a na obou stranách výborní fanoušci a vždycky ten hokej měl spát a nevím, co bych víc k tomu řekl. V kabině je řada osobností, ať už je to Petr Vampola a Jaromír Jágr. Je to pro tebe nějaký výjimečný, nebo už jsi na to tak zvyknul v tom profesionálním hokeji, že už to tak nebereš? Nevím, nepřijde mi to asi tak nějak. Hlavní je, že máme, že v kabině je super parta, že i ty mladí kluci všichni se baví se všema a to je důležitý. A ještě se zeptám na fanoušky, vytvořili skvělou atmosféru. Vnímal jsi to na ledě nebo jak vůbec by si ohodnotil kladenský fanoušky publiku? Tak fanoušky vnímám docela hodně a paráda, že připravili takovouhle kulisu a vždycky to je šestý hráč na poli a doufám, že v tom budou pokračovat a my, že budeme pokračovat vítězně.